Čau lidi, dneska vezmete mu nového videa a dneska tady bude ChatGPT hádat hráče. Ano, máme tu poprvé z ChatGPT video. No a dáme tam nějaké ikony a nějaký aktivní hráče. No a pojďme rovnou na prvního hráče, takže samozřejmě pozdravíme. Napíšeme čau. Kámo, třeba jo. No a koho bychom tam mohli dát? Čau kámo, musíš uhodnout hráče, tak poslouchej. Je to fotbalista, který vyhrál zlatou kopačku a mistrovství světa. Je to Kylian Mbappé, jo, tak já mám na mysli. Aha, ale tipnu si první Ronaldo Nazario a ne. Ale ještě má 2 pokusy ChatGPT. Takže neukončil kariéru. Ukáž, co mi tam ještě psal. A je Evropan. Ne, kámo. To tady napsal blbě, kámo. Tam kliknu tady, je vždycky to nejhorší, kámo. Tak, neukončil kariéru a je Evropan. Dal jsem to, jo, dobrý. Takže je to Evropan, pořád hraje, vyhrál zlatou kopačku a taky mistrovství světa. Ne, to je extrémně zužuje možnosti. Protože od roku 2000 skoro žádný Evropan nevyhrál MS Francie, 2018 to víme. Kylian Mbappé. Ano. Kylian Mbappé. Yes. Dobře. Má první pod ChatGPT. Kámo, já ji musím porazit. Další bod je pro mě, jo. Takže. Druhý kolo. Tak. Hrál. To moc lidí neví.
hrál ve čtyřech top 5 ligách a byl ve finále ligy mistrů. To nebude vědět. To nemůže vědět. Hrál ve 4 top ligách a byl ve finále ligy mistrů. Co zvědavej. Jej. Ježiši. Není to Di Maria. Ne. Ale ukončil. Kamo. Ukončil kariéru a je to útočník a vyhrál ligu mistrů. Tak jsem zvědavý, co odepíše. Ale Zlatan Ibrahimovič nebyl ve finále. Ani Fernando Torres. Ani Cristiano, ani Samuel Eto'o, ten hrál ty vole. Ten hrál, kámo, tak on fakticky hrál, jo? Boris to neví. Poslední pokus. Anelka to není. Cože? Ne. Henry. Já nevím, jak se píše. Já tam napíšu, je to Henry. Takže GG to neuhodu, mám bot. Yes. Jo, mám bot, yes. Ano, 3. kolo. Rozhodující. Rozhodující. Tak jo, musíme si pořádně vymyslet, no. Takže nevím.
Dobře, tak tohle nevím, jestli bude vědět. Je to záložník nebo útočník? Nebo ne, tady toho hráče ne. Já zkusím někoho jiného, který prostě moc není známý, že bylo nevědět. Tady mám vybráno. Je to brankář a je v Barceloně. Aleši, on totiž neví, že tady já počítám i přestupy. Barceloně. On tady neví, kámo. Ne. Ne. Ne, ne, ne. Počítám nový přestupy. Jo, bože, Jean Garcia tady přestoupil a potom to neví. Poslední pokus. Jej. Cože? Jaký Safanov? Co to je, kámo? What the hell? Tak to ani nevím, že tady přestoupil nějaký Safanov. Ježiši. Jo, Garcia. Ježiši, Borec totálně neví. Ježiši. Tak dáme bonusové kolo. Bonusové kolo. Ale stejně jsem vyhrál. První nápovědu, OK. Kámo, zkusím něco ve FIFA. Ne, ve hře FC. Ne, já už mám vybráno, Jan Clemens to bude. Vyhrál mou cup a taky ne, ještě a vyhrál mou cup a byl nejlepším střelcem ligy.
No. Ne. Druhý pokus. Ne. Poslední pokus. Ježiši. Ne. Jan Kliment, kámo. Borec na to nepřišel. Kámo. Co? What the hell? Nejlepší střelec byl aj 2023-2024. To jsem ani já osobně nevěděl. Já jsem myslel, že zasignu, jako víš. Jako víte, co myslím. No jo. Prostě někdo musí prohrát. Jo, jak dneska jsem vykoupal Slavy a derby, ano. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Porazil jsem ChatGPT, zkuste si to s námi. Je to úplně lehký, jakoby. No a se s vámi loučím, no a čau, dalšího.